Vítám vás u prvního videopohledu na nové Xiaomi Mi 4 vlajkovou loď čínského výrobce Xiaomi pro rok 2014. Jedná se o nový telefon, který vychází z loňského modulu Mi 3, který jsme testovali letos v lednu, a oproti němu se hardwareově zas tak tolik nezměnilo. Má opět 5-palcový Full HD display, máme tady Snapdragon 801, 13-megový fotoaparát na zadní straně. Co se ale hodně změnilo, je design. Zatímco předchozí model opravdu si šel vlastní cestou a měl tady takovou jakoby plastovou kolébku, tak zde máme design diametrálně odlišný, může se pyšnit krásným kovovým rámečkem, který trochu připomíná včetně celkového designu Huawei Ascend D2, anebo například také Apple iPhone, ale to už hodně vzdáleně. Každopádně tomu dodává velkou eleganci, telefon je hodně hezký, na první pohled působí hodnotně a rozhodně se může v tomto směru měřit těm nejlepším vlajkovým lodím. Xiaomi také dostalo rozum a na rozdíl od ostatních výrobců nezvětšovalo rozměry telefonu oproti svému předchůdci Mi 3. Telefon je dokonce menší, má stejný displej 5-palcový, ale displej kolem displeje jsou tenčí rámečky, telefon je celkově nižší a také užší. Je sice o něco tlustší, ale 8,9 mm nikoho nezabije a 149 gramů, což je také o něco vyšší hmotnost, přikládáme na vrub právě kovovému rámu, což vůbec není žádný problém a telefon díky tomu příjemně chladí do ruky a také se dobře drží díky zaoblenému zadnímu plastovému lesklému krytu a zbroušeným hranám právě tohoto kovové obruby. Co se týče rozměru, tak ty jsou opravdu velice slušné, pokud si telefon porovnáme například tady s HTC One M8, které má stejně velký displej, tak vidíte, že na tom Xiaomi o poznání lépe a HTC tady přečuhuje o znatelný kus. Co se týče šířky, tak tam už je to poměrně podobné. To znamená, opravdu se Xiaomi podařilo vměstnat dobrý hardware do relativně malého těla a jsem velice rád, že se displej dále nezvětšil nad 5-palcovou úhlopříčku, protože těch 5 palců je zcela dostatečných. Display od Sharpu má technologii IPS, rozlišení tedy, jak už jsem říkal, Full HD a je naprosto špičkový, má výborné pozorovací úhly, krásné podání barev a to opravdu krásně vyniká také v případě prostředí MIUI, které tady máme nainstalované a které si tady můžete nyní prohlédnout. Ty ikonky jsou hodně barevné, barvičkoidní a display a jeho schopnosti využívají opravdu do posledního puntíku, takže opravdu display mohu jedině pochválit. Co se týče zadní strany, tak zde máme potom 13-megový fotoaparát od Sony s výbornou světelností 1.8, který by měl opravdu poskytovat dobré snímky v noci a i přes den. Máme tady LED diodku, uvidíme, jak si tento fotoaparát povede v našem klasickém testu, který samozřejmě nyní už provádíme. Pod krytem se nachází baterie s kapacitou 3080 mAh, což je o malinko více než v případě Mi 3. A co se týče výdrže, tak ta by neměla být vůbec špatná. 3000 mAh je velice slušná hodnota na 5-palcový smartphone. Na dolní straně máme microUSB konektor a takto vkusně perforovaný reproduktor. Nahoře potom máme infraport a také 3,5 mm jack. Na pravé straně jsou takto krásně kovově vyvedená tlačítka pro vypínání telefonu a regulaci hlasitosti. A levá strana skrývá potom klasický slot pro SIM kartu, který lze vysunout pouze pomocí speciálního nástroje. Vidíte, že tady žádný slot pro microSD kartu není, to znamená, že se opět musí spokojit s vnitřní pamětí, která má buď velikost 16 GB a nebo 64 GB. Pokud se podíváme na zde konkrétně, tak my máme 16 GB kus a podíváme se, kolik prostoru je volno po prvním zapnutí a je to zhruba 11,5 GB. Takže to samozřejmě asi nebude stačit každému, pokud je někdo náročnější, tak sáhne po té větší paměťové variantě. Uvnitř, jak už jsem říkal, tak se toho zas tak moc nezměnilo. Máme tady opět Snapdragon 801, tedy 4-jádrový procesor s taktem 2,5 GHz a Adreno 330 jakožto grafický akcelerátor. Zvýšila se ale kapacita paměti RAM na 3 GB, což už musí stačit opravdu každému, je to velice velkorysá hodnota a co se týče výpočetního výkonu, tak ten by měl být opravdu velice dobrý. Já jsem se tady spustil v rychlosti ještě Antutu, abych vám ukázal, jak si Xiaomi Mi 4 vede v porovnání s dalšími vlajkovými loděmi a vidíte, že co se týče tady
tohoto všeho, tak máme nějakých 37 tisíc bodů, což vůbec není špatné. A v případě například HTC One M8, tak vidíte, že na tom Xiaomi o něco lépe. To, co se týče softwaru, tak ten ještě nemůžeme testovat, máme tady zatím čínskou romku, ale brzy se od Xiaomi Mobile dočkáme také českého prostředí MIUI, takže samozřejmě poté hned začneme telefon plnohodnotně testovat a vy se můžete těšit na podrobný videopohled a také připravujeme samozřejmě podrobnou recenzi na tento krásný telefon vlajkovou loď od Xiaomi roku 2014.